Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Přestaňte se omlouvat za to, jací jste. Omlouvat se za každou cenu nemusí pro nás ani pro naše okolí znamenat nic dobrého. Proč? O tom se přesvědčte v následujícím článku. Kliknutím na odkaz pod tímto videem se dostanete k článku. Hezký den.